Období vzdoru. Už dorazilo? Moje dítě se vsteká desetkrát za den. Objevte jiný pohled na období vzdoru, který vám může doma ulevit. Zkušenost mámy se vsteklým dvouletákem. Mít doma mimino to je v pohodě. Počkej si na období vzdoru. To je teprve peklo, strašili mě. Ze všech stran. Tak jsem si na to dávala pozor a vyhlížela, kdy udeří. Synovi byli minulý měsíc dva roky, a tohle je zatím výsledek mého pozorování. Je to to nejvážnější dítě, co znám. Všechno prožívá celým tělem. Když mu něco nejde, naštve se, že by nejraději do něčeho bacil. Všechno chce zvládnout sám. Někdy je to až absurdní, protože ty dvouleté ručičky jsou přece jen trochu malinké. A hrozně ho štve, když mu nerozumím. Naštěstí už se celkem vyznám, ale přijít na to, že čičiny Nejsou v jeho mluvě kočky, ale hasiči. Byl dost oříšek. Někdy to bere, že mi trvá, než ho pochopím, ale jak je nevyspalej nebo přetažený peklíčko. Vedle toho jsem ale přišla v mateřství na pár věcí i o sobě. Jsem asi nejvášnivější dospělák, co znám. Všechno děsně prožívám, když mi něco nejde, někoho bych přizabila. Někdy je to až absurdní, co všechno potřebuju zvládnout sama. Přitom nechat si pomoc by v tu chvíli bylo asi o dost užitečnější. A taky mě příšerně štve, když mi někdo nerozumí, nechápe, co myslím, když mu to přece vysvětluju jasně. Cholerik, no. Někdy jsem pěkně na zabití, zvlášť teď, když se moc nevyspím. Nemůžu si pomoct. Ale jestli má období vzdoru moje dítě, něco je špatně. Protože já ho mám kolem třicítky taky. Pravda. Některé věci jsou jinak než před rokem. Je fakt, že teď se vsteká víc než dřív. Protože mu nejde zavázat kaničky, kamarád mu bere věci z ruky a vajíčko se omalováním nestává čokoládovým. Jenže před rokem tyhle věci ještě vůbec neřešil. Zajímalo ho běhání a jaké je oko na omak. Děti a tkaničky mu byly upřímně fuk. A čokoládu neznal. Takže máme teď období vzdoru nebo ne? Vrtalo mi hlavou. Nechci to obracet do extra filozofického, záleží, jak se na to díváte. Ale pro sebe jsem si nakonec řekla, že na období vzdoru nehraju. Kdybych totiž hrála, znám se. Určitě už bych se děsila. Každé synovo ne by pro mě znamenalo, hele, už je to tady. A teď to bude jenom horší. A kdyby se třeba po ránu zaseknul, že se nechce oblíkat, že chce koukat na pohádku, před očima by mi vyskočila varovná cedule. Vzdor. A už bych se hrnula to zpracovat. No jo, ale jak vlastně? Hlavně neustupovat. Ať mi nepřeroste přes hlavu říkala máma. Nebo ho naopak nechat a jenom počkat, až to přejde? Přece jen je ještě maličkej a je v tom období, šeptal hlásek uvnitř mě. Ignorovat, říkala rozhodně Helga, co má už děti starší. Prostě si ho nevšímej, když nebude mít diváky, přestane ho to bavit. Ale Eva, máma dvojčat, co se známe z porodnice, prohlásila – Vzdor je přirozený, mají ho všechny děti a musí z toho vyrůst. Hm? Tak fajn, že na to má každý názor. Ale já vlastně stejně pořád nějak nevěřím, že se dítě úderem druhých narozenin změní v nezvladatelný uzlík v steku, se kterým nepůjde příští tři roky víc. A jak tak si nasleduju, on je to z jeho strany kolikrát houby vzdor, jen už holt není žížala, který stačí být u mě v náručí a žužlat si ruce. Najednou má vlastní zájmy, oblíbený jídla, kamarády, svoji představu o tom, co chce dělat a trička, co vyloženě nesnáší. Stejně jako já. A nemá zatím dost rozvinutou slovní zásobu na to, aby vyjádřil slovy všechno, co potřebuje. Tak mě napadá, není to období vzdoru, vlastně jen první velké nepochopení generací? Není to náhodou tak, že děti v tomhle věku už prostě chtějí dělat to, co my? Jejich velcí rodiče? Takže když Punťa vidí, jak dvakrát denně mačkám myčku, prostě chce taky? A když pro jeho vášnivé mačkání nemám pochopení a výhružně nad ním dělám ty, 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 rozčilí se? A pak se vsteká, Celkem logicky. A není to taky tak, že jak ti mrňousové rostou, začnou mít některé potřeby podobné těm našim, dospěláckým? Najednou mají potřebu se vyjadřovat, ovlivňovat věci kolem sebe a my rodiče na to nejsme připravení. A pořád s nimi jednáme jako s miminy. Možná jsou prostě v lesčem stejní jako my jen menší. A my s nimi v tomhle věku ještě moc nepočítáme. No a proto se durdí. Tahle myšlenka mě uklidnila. Protože dokud jsem všude četla, že období vzdoru je nezralost dítěte zvládat konfliktní situace a nevyvinutá schopnost nášet psychické napětí, nebo tak nějak, to mě to lekalo. Chápu, je to nějaké vývojové období, ale když se dítě vstekne desetkrát za den, znamená to, že je desetkrát za den v konfliktní situaci? Nebo v psychickém napětí? Hm, hustý. A nerozporuju, co o tom období říkají odborné příručky, ale. Ale jo, ono to nakonec vlastně docela zapadá. Možná by teda stačilo tolik napětí nevytvářet. Přemýšlela jsem o tom. Pozorovala dál syna a tou dobou taky začala sledovat nevýchovu. A pak jsem si v nevýchovných příbězích přečetla zkušenost jedné maminky, která mi to všechno pomohla víc pochopit. Byla to tahle: Rýša má rok a čtyři měsíce. Když dojde k situaci, že není zcela po jeho, začíná se vztekat. Dnes jsem ho nesla v náručí přes kuchyň do pokojíčku. U mikrovlnky se začal natahovat po čudlících. Mě v tu samou chvíli bodlo u lopatky a přesto, že mám krční límec, jsem cítila, že ho neudržím. Postavila jsem ho na podlahu se slovy "Rišo, vím, že se chtěl podívat na mikrovlnku, ale už tě neudržím. Začal se po mně sápat a nadskakovat na místě. V zápětí se položil na podlahu a začal o ní bouchat pěstmi. Svezla jsem se podél linky na podlahu a posadila se vedle něj. Chvíli se mlčela, pak jsem mu řekla, že vím, že se chtěl podívat na mikrovlnku. Ale že teď jsem nemocná a neudržím ho tak dlouho jako tatínek a že mě zrovna moc bodlo v zádech a nechtěla jsem ho pustit na podlahu. V tu chvíli úplně přestal brečet, bouchat a kopat do podlahy. Vstál a svými nejistými krůčky docupital ke mně, objal mě a dal mi pusu. Připadá mi, že v jeho tváři a v očích měl napsáno Promiň, mami, nechci, ať tě něco bolí. Mám tě rád. Tak jsme tam tak chvíli v obětí seděli a pak jsme si šli hrát do pokojíčku. Byl to neuvěřitelný pocit vidět v něm všechny ty emoce. Eliška. Cože? Byla moje první reakce. Takže to dítě možná potřebuje jenom porozumět situaci a trochu času a může to dopadnout jinak než scénou hodnou Oscara? Jasně, teď zjednodušuju, ale stejně. No a pak jsem zažila to samé. Drama na tramvajové zastávce. To je moje! Někam jsme se synem jeli a já měla příšerný hlad. On měl svůj oblíbený rohlík a já si na cestu vzala croissant s marmeládou, na který se on ještě nedávno šklebil a nechtěl ani ochutnat. Teď mi ho ale vzal z ruky a nadšeně se do něj pustil. Broučku, povídám mu, já nevěděla, že bys chtěl taky. Promiň, to mě nenapadlo, ale já mám příšerný hlad, víš potřebuju to sníst. Syn se na mě podíval a tvářička se mu celá skřivila. Ne, moje! Zakvílel. Nekonečnou minutu plakal a po tvářích se mu koulely veliké slzy. Bylo brzo ráno, ještě mi moc nefungoval mozek a tak jsem nic neřekla. Jenom jsem mu dala pusu do vlasů. Vím, jaký to je, že ne všechno, co na světě chci, je moje. Je to na nic. Byli jsme tam tak stáli, on plakal, já koukala a pak jsem řekla, já vím, že bys to chtěl, ale já ti to teď nemůžu dát. Mám pro tebe sebou ten rohlík, chceš? Najednou přestal, jako když utne a napřáhl ke mně ruku s kroasánem tak pruce, až mi oplácal marmeládu o nos. Ná, mamí, povídá. Byla v tom všechna něha světa. Zůstala jsem na něj zírat. Ta jeho obrovská emoce plná vzteku a slz a v zápětí tohle. Bylo pro mě silné pozorovat, co všechno se mu zračilo v očích. Není žádný hamoun, co všechno chce. Ani nezvladatelná koule vzteku, kterou musím rychle spacifikovat. Jen si tím potřeboval projít. Možná lítostí, že to nemůže mít. Možná zklamáním. Možná jenom překvapením. Nevím. Ale cítila jsem, že je to důležitý. A pak mě postupně nakrmil celým tím kroasánem a sám si taky jednou kousnul, aby to bylo fér. Dík za to mlčení. Pomohlo mi vidět. Kdybych se ale zrovna špatně vyspala, nebo kdyby to bylo někdy přes den, zaběhu, možná, že by to dopadlo celý jinak. Možná, že bych na něj spustila něco o tom: Hele, hele, všechno nemůže být tvoje. A snadno bych ten okamžik zabila. Ten vzácný okamžik, ve kterém jsem dokázala jenom mlčet a dívat se a který mi ukázal sílu synova prožitku, když něco chce a nemůže to mít. Ale taky mě naučil, že když tohle prožívá, není to nic proti mně. A že když se mu do toho hned nenavezu, přinaštvanými mateřskými hláškami, ale normálně lidsky mu řeknu, co a jak, jeho to uklidní. Třeba ne okamžitě, ale tak nějak celkově. No a upřímně, dala bych to já? Když mě něco nakrkne? Okamžitě se uklidnit? No těžko. Je hold čem čems jako já, mrňous. Neříkám ve všem, ale možná by teda pomohlo ho tak brát. A možná, oproti všem radám nevšímej si ho. By naopak pomohlo začít si všímat víc. Myslím, že jo. Všímat si, co se fakt odehrává. Bude to nakonec stokrát užitečnější, než číhat na A každou situaci, kdy se prcek rozčílí, honem, honem označit nálepkou období. Protože Třeba si teď potřebuje jenom něco prožít. Není vstekloun, jenom prožívá silné emoce a nepotřebuje k tomu moje chytrý hlášky. Třeba jen potřebuje čas. Nebo třeba mi chce něco říct. Nevzdoruje. Jen se potřebuje vyjádřit. A já možná mu teď jenom nerozumím. Tohle si uvědomit mi dost obrátilo vesmír. A pak jsem koukala, že rodiče z nevýchovy na to jdou asi stejně. Tady je ještě jeden příběh, co mě chytil za srdce. A taky za flígr, abych zbytečně nevyváděla a nevytvářela napětí. Šla jsem loupat okurku a přišel bruník, 15 měsíců. Viděl, že krájím okurku a odběhl. Za chvilku začal rabovat skříňku a na podlahu pokládat misky ze skříně. Máme doma psy, takže ochlupy na zemi není nouze. Říkám, Bruní, prosím, nedávej ty misky na zem. Víš, že jsme se o tom už bavili, že jsou pak špinavé a já pořád dokola musím něco mít a uklízet. Bruník nic a vyndaval dál. Naštvalo mě to, tak jsem mu řekla, tohle ti Bruní nemůžu dovolit. Všechno jsem vzala, dala do skříně a jeho odnesla. Začal plakat a chtěl zpět ke skřínce a ve mně už to vřelo. Znovu jsem ho odnesla od skřínky a bylo to ještě horší. Tak moc plakal. A já jsem mu řekla, vůbec ti teď nerozumím. A položila jsem ho na zem. Rozběhl se ke skřínce a vyndal mističku úplně ze zadu. Tu mističku, do které vždycky dávám tu oloupanou okurku. A podal mi ji. Nic víc. Žádný vztek, pláč a ani nepořádek dělat nechtěl. Vletly mi slzy do očí a říkám si: Kde se ve mně najednou vzala ta obrovská míra nepochopení? B. Cože? Co? Vypadlo ze mě tentokrát. Chtějí být jako my? Dělat to, co my? Tenhle pohled je mi mnohem bližší a to moje dítě hned mnohem sympatičtější. Když na něj nemusím koukat jako na batele ve vzdoru, co mi kdykoliv nevyspytatelně zavaří. Tak si říkám, jestli by tomu období neslušel spíš třeba název období spolu. Ještě jeden příběh nakonec, jo? Taky mě dostal. Je totiž přesně o tom. Všude se mluví o období vzoru, Že by mělo být někdy mezi jeden a půl a třetím rokem života a v jeho průběhu by dítě mělo začít používat zájmeno já. Od dnešního rána jsem jak natrní. Jdeme na narozeninovou oslavu mého tatínka, kde bude celá rodina a já mám strach. Jak to zvládnem? Kdo mě za co bude zase kritizovat? Dokážu to tentokrát ustát bez výbuchu? Takže vrčím, kopu kolem sebe a jsem sama sobě protivná. Řekla jsem to klukům hned ráno, jak jsme se probudili. Že je mi líto, že na ně štěkám, co se mi děje a jak moc mě to mrzí. A že prostě nevím, jak to udělat, aby mi bylo zase dobře tolik ohledů, objímání a hlazení za jedno dopoledne a po jednom mém výbuchu ležíme smrňou sem na posteli, tulíme se a najednou se ozve. Já jsem já? Já jsem pájík? Není tu žádné programově vsteklé batole, není tu žádné bezdůvodné vzdorování, je tu prostor k tomu velikému objevu. Je tu malý, dva roky a tři měsíce starý človíček a jeho úžasné já. No a žádná programově protivná máma, žádná furie, která mu chce dělat ze života peklo. Jen jedna snaživá máma, která se někdy taky bojí. Jsem tak hrozně ráda, že mám tu možnost sledovat v přímém přenosu. Jak se to nové úžasné já probouzí a nestát mu v cestě, ale jen ho provázet. Jak nám doma roste a objevuje samo sebe. Díky za to, Alena. Doposlouchali jste? A máte pocit, že je vám pohled téhle mámy taky blízký? Jestli ano, pojďte s námi ještě o kousek dál. V nevýchově pro vás máme vztekacího průvodce, který vám poradí, jak v tomhle období spolu zvládat dětské hysteráky, pokud přijdou. A současně vám ukážeme, jak ještě jde na období vzdoru koukat, aby vás s prckem oba nesemlelo. Ale mohli jste jim společně dobře projít. Najdete ho na stránce www.jaknavstek.cz